Pavle, první příprava je za náma, jaká byla? No tak byla vítězná, což je dobře. Musím říct, že tam byly dobré momenty, samozřejmě i slabší. Vyhráli jsme 4-0, ale myslím si, že to mělo být daleko víc, že jsme měli hodně šancí a hodně neproměněných brankových příležitostí, ale celkově musím říct, že jsme k tomu dobře přistoupili. Jak se ti jevily posily? Musím říct, že všichni tři, jak kdyby tady donesli kvalitu, takže budeme jak kdyby jednat o nějaké možnosti, aby se k nám dostali. Další přípravný zápas? Další přípravný zápas příští týden v sobotu Nové Sady. Teď nevím čas. Bude na stránkách. Bude na stránkách. Díky, ať se daří, ahoj. Díky, ahoj.